jste příběh dávno vyprávěný. Obvykle mívá stejnou podobu a přesto nepostrádá svojí ceny. A tak jej začínáme od znovu. My hrajem s betlémskými kulisami, s postavou Josefa i Marie. Jak nám to vyjde, posuďte vy sami. Chcete příběh? Nuže, tady je. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abychom se představili, i když nás někteří znáte alespoň z doslechu. Jmenuji se Gabriel a tohle je kolega Michal. Povoláním anděle. Kdybychom si potrpěli na tituly, někteří nás označují jako archanděli. Ale to je opravdu jen váš lidský výmysl. My si nehrajeme na funkce a na postavení. No, fungujeme, řekněme, jako anděle pro zvláštní úkoly. Zejména tady kolega Gabriel, ten má na starosti lidi. Náročný úkol. A to kolega Michal, ten zase bojuje proti zlu. Ještě náročnější úkol. A co z toho pro nás plyne? Je to čest, to ano. Ale hlavně velká zodpovědnost, víte? Jestli velká? No to bych řekl. Zrovna naposledy jsem tady měl takový nepříjemný případ. Nějaký Adam. A ano, známá firma. Hned první člověk a už dělá nepříjemnosti. No dokážete to pochopit? A on se vymlouval. Prý to ne já, to Eva. Povídali, že mu hráli. A i kdyby ano, má jí přece usměrnit. Má jí hezky říct. Podívej, Evo, nech toho. Když je něco zakázáno, tak je to zakázáno. A basta fidli. Ale kde pak on? Já opravdu nechápu, co vy lidi vidíte tak lákavého na tom dělat něco zakázaného. Až tak daleko to došlo, že jsem ho musel vyhodit z ráje. Nerad to dělám, věřte mi. Vyhazovat kohokoliv odkudkoliv, to my duchovní bytosti vůbec nerady děláme. Ale teď mě pán pověřil něčím úplně z jiného soudku. Naopak, moc a moc hezkou věcí mě pověřil. Vážně? To asi, abych si napravil svůj dojem o lidech. Tak to se nedivím. A co to jako má být? Nejprve jsem měl jít za jakousi Marii. Jakousi? Tu přece zná každý. Ano, teď, jenže mě to jméno až do téhle chvíle naprosto nic neříkalo. A co ona? Divila se. A jak by se taky nedivila, když se má stát matkou někoho takového. Že tu ještě nikdo takový nebyl. A být ani nemohl. A nikdo jiný takový už být ani nemůže. A víte, jak na to reagovala? Určitě se dmula pýchou. Chyba lávky. Ona odpověděla, co si jako v tom smyslu, jsem služebnice boží, tak ať se stane. Tak výjimečná věc a tak skromná odezva. Tak takového, aby hledal jeden ve dne s lucernou. Ale abych nevyprávěl dlouze o Marii. Vždyť se s ní ještě setkáme. V betlémském příběhu se s ní nemůžeme nesetkat. Ale teď tady mám jinou práci. Teď mám tak nenápadně zpovdálí sledovat jisté poutníky. Držet nad nimi tak trošku ochranou ruku. Aha, uhlazovat jim cestičky. No to vůbec ne. To oni sami svůj cíl musí najít i přes různé zátarasy a přes různé slepé uličky. Jako ostatně každý. My víme, jaký cíl to bude. A jak se tak na vás všechny dívám, vy už určitě taky. Ale vědí to i oni? Vždyť se na ně podívejme. Tady máme zrovna dva z nich. No tak já nevím, putuj opravdu správným směrem? Co jsi mi říkalo, to je přece jasné. Na jednou stranu se vydat nemůžeš. A najednou člověk vidí, kolik je tu cest. Promiňte, pane, máte tu místo? Ale jistě. Počkejte, udělám vám tu trochu místo. Já toho taky vezmu hodně, tak abychom se vůbec vešli. Děkuji. Vidím, že asi taky cestujete daleko. Jako vy? Zřejmě ano. Dobrý den, vaše jízdenky, prosím. Děkuji. Děkuji. Vy dva cestujete společně? Ne, to je jenom náhoda. Tak to máte asi stejnou cestu. Ať se vám vydaří. Šťastnou cestu, pánové. Takže jedeme společně. Dalo by se přímo říct, putujeme společně. A myslíte, že dokonce putujeme i zatím též? No, já putuji, abych tak řekl, jak si... Prostě putuji za hodně zvláštní věci. To by musela být příliš velká náhoda, nebo nějaké vyšší řízení. Já také putuji za zvláštní věci.
za hodně zvláštní. Za hvězdou? Ano, za hvězdou. Vy jsi něco slyšel? Já si nic neřekl. Ne. No vidíte, a já bych dal krk za to, že jste nahlas a zřetelně řekl za hvězdou. Ne, to jste řekl vy sám. Přece jsem vás slyšel na vlastní uši. Ne, to vy... Poslechněte, tak mě tak napadá. Nebyla to ono telepatie? Oba dva bychom byli schopni se hádat, že ten druhý jasně zřetelně a nahlas řekl za hvězdou. Tím pádem je jasné, že za ní putujeme oba. A že jsme si tady takhle sešli. A že jsme oba slyšeli to, co jsme se asi jeden druhému chtěli říct. Víte, ono to třeba ve skutečnosti nezaznělo, ale my jsme to slyšeli. Počkat, jak tomu mám rozumět? Nezaznělo to a slyšeli jsme to? No to je právě ono, telepatie. Tyhle úkazy nejsou ve světě ještě moc prozkoumané. Já se tím shodou okolností zabýval. Bádal jsem ve starých spisech a najednou jsem v těch spisech našel... Ale to by bylo na dlouhé vyprávění. Vždyť máme před sebou ještě celou cestu. Ale jak vás tak poslouchám, že byste našel něco podobného jako já. Ale jinak, mě ani moc tak nezajímají staré spisy. Já sázím na vědy exaktní, astronomie, pohyby planet, geometrie nebeských těles. To je můj obor. A najednou jsem počítal ty pohyby. Oni vycházeli, krásně vycházeli, exaktně vycházeli. A najednou z ničeho nic. Něco mi tam udělalo čáru přes rozpočet. Řekněme hvězda. Ale přitom to není hvězda. Nebo nejenom hvězda. Prostě věc výjimečná pro celý vesmír. Ale vážně. Takže jsme asi oba různými způsoby nalezli to tež. Ano, vy ze spisu, já exaktně. A teď nás to se zvedlo, abychom putovali společně. To už, pane, těžko bude náhoda. To bude opravdu jakési vyšší řízení. Takže nějakým nebo něčím řízením teď putujeme společně. Na západ. Ano, na západ. Kam jinam? Zpátky na východ? To by přece už ani nešlo. Babylon hlavní nádraží. Spožděný vlak Eurocity číslo 772 Marduk ze směru Persepole a Sumeru. Pravidelný příjezd 11 hodin 48 minut, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak ale pokračuje ve směru Jeruzalém, Alexandrie, Atény, Řím via. Řím hlavní nádraží a Kartágo. Omluvte prosím zpoždění vlaku. Upozorňujeme cestující, že ohlášené zpoždění se může změnit. Na nástupišti číslo 2, kolej 3, přestupujte do motorového vlaku číslo 331 ve směru Nynive. Pravidelný odjezd 12 hodin 22 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Tady je Alpedro. Horko a dusno, to je střední východ. Promiňte, pánové. Je zde ještě jedno místo volné? Vidím, že tu máte taky rozplno, ale ono už se těžko hledá místečko. Skoro to dnes vypadá jak stěhování národů. Ale prosím! Vidím, že asi všichni cestujeme ještě hodně daleko, že? My ještě hodně daleko. A kam, jestli můžete ptát? Ještě velmi daleko, pravděpodobně. Tedy, jak bych vám to nejlépe vysvětlil? Poslechněte! Jak se tak na vás dívám, že vy taky putujete... Za hvězdou. Za hvězdou, jak to víte? Tedy, ono to není tak docela, ale když už jsme to, abych tak řekl, nakousli, tak si to řekněme na rovinu, že? Nějaká hvězda u toho písma, to ano, ale je to jen jaksi průvodní jed, že? A vy jste, pánové, jak se tak na vás dívám, také vzdělanci, že? Já myslím, že to není důležité. To není. Ale jistě se vám dostala do ruky i nějaká literatura, že? O, to ano! Já mám právě ze starých spisů vyčteno. A to já naprosto exaktními metodami jsem doložil. A já to tedy povím na rovinu a bez okolů. My všichni zkrátka cestujeme za jedním a tím též. My cestujeme za spasitelem světa. Ano, a ta hvězda nám má ukázat, kde ho najdeme. A tak nám to ukáže. Pánové, věřte astronomii. Astronomie je věda exaktní. Dobrý
večer vydávám ložní prádlo. Upozorňuji, že majitelé jízdenek se chybí čísly mají rezervována dolní lehátka a majitelé jízdenek se sudými čísly mají rezervována horní lehátka. Přijde dobro na vás. To cesta, Okýnko. Podívejte, venku už je tma. Tedy, tak temnou noc jsem už, abych tak řekl, dlouho nezažil. Ale tamhle, podívejte se, že by to byla ona. To musí být ona, nepochybujeme o tom, věřme tomu. Když budeme věřit, ona nás tam dovede. Dobrou noc. Vidíte, jsou i tací poutníci, kteří se za hvězdou vydávají do širého světa. Správně se vydávají, vždyť vědí, co ta hvězda znamená. A můžeme-li to zase prozradit předem? A i když ono to nebude potom tak napínavý. Ale když ono mi to nedá, a jestli naši diváci patří mezi takové typy, že čtou detektivky od konce, tak to jistě pochopí. Takže můžeme to prozradit předem? Publikum mlčí a kdo mlčí, ten souhlasí. Tedy dopadne to dobře. Oni spasitele opravdu najdou. To je mi překvapení. Jenomže oni to nebudou mít zase jen tak jednoduché. Vždyť se vydávají do světa. A svět, ten má svá pravidla. Zákony psané i nepsané. Zákony džungle a zákony schválnosti. Svět, to je doména silných, úspěšných, razantních a progresivních jedinců. Svět, ten nezná slitování. No. Uvidíme, zda se naši poutníci v tom světě za hvězdou neztratí. Vždyť se podívejte, jak takový svět vypadá. Akcie klesají. Akcie stoupají. Akcie se drží. Prodat. Koupit. Nekupovat. Ne, rozhodně neprodávat. Jste ochotní prodat? Jistě, poznamenávám si. Samozřejmě, panu Šepovi to samozřejmě vyčím. Píšel u nás, na shledanou. Kancelář manažera světa. Jistě, vyřídím. Samozřejmě, panu Šepovi, to samozřejmě vyřídím. Píšel nás, na shledanou. Co, 7 000 dolarů? No to v žádném případě. Co, 6 000 dolarů? No to rozhodně. Ano, víc peněz do reklamy. A co reklamní agentura? Flákají se tam nebo co? A co dělá obchodní oddělení? Flákají se tam nebo co? Zisky nejsou špatné. Tak jo. Dobrý den, mě si pozval pan manažer.
úspěšná podnikatelka? Ano, to jsem já. Dobrá, souhlasí, můžete jít dál. Velkolepou reklamu? Že se ptáte? Samozřejmě, že velkolepou. Jste tam natvrdlí nebo co? No jasně, když můžete sehnat top modelku, tak jsem s top modelkou jistě. Ne, není mi líto peněz, to je moje věc. Dobrý den, přišel jsem se domluvit v té věci. Tak jo, ať už je tady, mějte se. Ano, businessman. Ano. Máte dole tu top modelku. A co já jako si? No já, prý jste ji scháněl na nějakou reklamu. Jo tak, že to neřeknete hned. Dole mám auto, si jdu to hned prudnout. Prosím, kolik? Ne, to neberu, ale mohli bychom se dohodnout. Máte nějaké přání, pánové? My jsme se tu ocitli čistě náhodou. Ocitli jste se na správném místě. Zařídíme vše. Spolehlivě, bez starosti a za přístupné ceny. Co si dočte přát? My se ale obáváme, zda to bude ve vašich schopnostech. Buďte bez starosti, v našich schopnostech je úplně všechno. Naším heslem je, když chceš, dokážeš to. Tak prosím, co si přejete? Najít spasitele světa. Co prosím? Moment, slyším, co říkali ti pánové. Budete mě muset omluvit. Vypadá to, že zde budu mít ještě nějaké neočekávané jednání. Domluvíme se na zítra, ano? Dobře, mě to vyhovuje, zatím nashledanou. Ano, spasitele světa hledáme. Ale pánové, to jsem přece já. Obchod, zisky, postavení, když bude bohatý svět, bude to ráj. To je celé, ale naprosto celé spasení. Vážně? Samozřejmě, neviditelná ruka trhu. Kdo je bohatý, bude ještě bohatší. A kdo tvrdí něco jiného, ten se mýlí. A co ti chudí? Chudí? To je jejich vina, že jsou chudí. Chudí je jedině ten, kdo je neschopný. A takové my opravdu nepotřebujeme. Ale co, když spasitel světa bude právě? Ale spasitel světa jsem přece já. O tom není třeba diskutovat. No víte, my bychom jen přece raději nezdržovali. Času jistě nemáte na zbyt. No to v žádném případě. Tam musím zvednout zisky. Tam musím lidem vnutit, aby kupovali náš produkt. To všechno je nezbytně zapotřebí. Pamatujte si, všechno je jen a jen o penězích. Jiného spasitele určitě nenajdete. Tak děkujem. Těšilo nás. Nashledanou. Závidím mu to jeho jistotu. To víte, kdo dnes chce být úspěšný, musí si, abych tak řekl, fandit. Ale co, když spasitel světa bude právě chudý? Staré spisy říkají... Ani moje exaktní metody to nevylučují. I ta hvězda nám ukazuje jít někam dál. Podívejte, pojďme dál. Ostatně, viděli jste, jaký tam vládl chaos. Ale tam naopak vidím vzorný pořádek. Pojďme tam. Je to pozor, zastaví sák, vlevo bok, k noze zbraň. Jak to děláte, vojine? Tohle, že je k noze zbraň, to je humus, vojine. Sežete, dovolte mi promluvit. Co zas máte za námitky? Voják nekecá, voják plní rozkazy, jasné? Sežete, my ještě nenafasovali zbraně. To nás nezajímá. Voják má umět k noze zbraň i bez zbraně. Když budou všichni odmlouvat, to tu válku nevyhraje. A máte týden rajon. A jak jste to ustrojili? Tohle, že je jednotná struj, to bychom takhle tu válku nevyhráli.
okamžitě zjednat nápravu. Jak víte, naším úkolem je zničit nepřítele a vybojovat tak trvalý světový mír. Musíme proto neustále zvyšovat náročnost a bojovou připravenost spolu s oddaností věcí míru. Rozumíte? Takže s vámi nejsem spokojen. Bojíme. A jak to máte ten knoflík? Držate, takhle jsem ho nafasoval. Voják neodmlouvá, voják plní rozkaz, jasné? Tři týmy ráno a zaražené vycházky. Seržante, nebojte mi promluvit. Mluvte. Jsou tu nějací civilisté. Civilisté? Co tu dělají? Poslušně hlásím, nevím. Tak to budeme muset zasáhnout. Stoj, kdo tam? Promiňte, asi jsme zabloudili. Tady nebudete, koho hledáme. A koho hledáte? Spasitele světa. Spasitele světa? Ale pánové, to jste tu správně. Náš velký vůdce, náš maršal Zimus, to je spasitel světa. Jedině ten zavede trvalý mír a ráj na zemi. Až zničíme nepřítele. Tak se najde další nepřítel, ne? To ano, najde se. Ale i ten bude zničen. A další bude zničen naši chrabrou, bdělou a ostražitou armádu. A až bude zničen ten poslední, nastane tu ráj. A ten nastolí výhradně a pouze náš maršal Zimus. Vojsko, pozor! Maršal Zimovi k poctě zbraň! Vojáci a občané, naším historickým a světodějným úkolem, k němu jsme předurčeni, je nastolení trvalého míru a ráje na zemi. Hurá! A jak nastolíme trvalý mír? Jedině tak, že bez výjimky zlikvidujeme každého, kdo by se pokusil mír narušovat. Hurá! Hurá! Naše chrapná armáda bude proto bděle a ostražitě střežit mír až do konečného vítězství a definitivního zničení nepřítele. Hurá! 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 Proto nech každý neváhá položit život za mne a za naše vznešené ideje. Do boje pochodem v bod! Ať je spasitel! Ať je spasitel! Hurá! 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 Slyšeli jste to? Položit život! Ve starých spisech co si takového je? To je, to máte pravdu. Ale spasitel má položit život za lidi a ne lidi za něj. To je jináčí logika, než tahle vojenská. I ta hvězda nám ukazuje někam dál. Pojďme se podívat tamhle. Tam bude klid, ztišení, meditace. Tam by to mohlo být ono. Správně, synu, meditace. Oče nižší zasvěcení. Ano, synu. Oče nižší zasvěcení, smím na něco myslet? Myslí pouze na svoje spasení, synu. Oddávej se plně meditaci, studuj učení našeho velikého Mahaguru a vše ostatní vyžen z hlavy. Jedině tak dojdeš spás. Když ale oče nižší zasvěcení? To něco znepokojuje, synu. Medituj intenzivněji, ať vyženeš zlé myšlenky z hlavy. Myšlenky jsou škodlivé. Když ale oči nižší zasvěcený, viděl jsem tu nějaké lidi. Lidi? Ale to je správně. Čím dál víc lidí bude přicházet mezi nás. Těch lidí, co touží po pravém spasení. Kdo se jednou seznámí s učením našeho velikého Mahaguru, ten již nemůže uniknout. To je správné, syno. Když ale oči nižší zasvěcený, ti lidé asi něco hledají. Hledají pravdu. A pouze v našem společenství pravého spasení najdou. My jsme přece jediní lidé pravé víry. O tom není přípustné pochybovat. Oni jsou někde tady. Ano, otče. Dobře. Řeknu o tom veleotci vyššímu zasvěcení. Veleotče vyšší zasvěcení. Ano, nacino. Veleotče, jsou zde nějací lidé. Zde je zvrátě, nacino. Jdou na naši řad, ať nám odevzdají veškerý majetek. Ať vypustí z hlavy myšlení, a odtahy se plně učení našeho velikého Mahaguru. Jen přistupte blíž a předneste nám své prosby, pánové. Jen u nás najdete to, co hledáte. Hledáme spasitele světa. A to jste tu správně. Náš veliký, všemohoucí
a zářivýma haguru. To je spasitel světa. Nepočteno našich řád, odevzdejte nám veškerý majetek. Vypuste zla vymyšlení a dodejte se plně učení našeho velikého Mahaguru. Jen tak dojte ke spásy. O, náš veliký Mahaguru právě přichází. Moji drazí vyvolení, pouze my známe skutečnou pravdu. Pouze my dojdeme pravého spasení. Kdo se nepřidal k nám, je zatracen. Proto nech každý odevzdá všechny peníze mně, vypustí z hlavy veškeré myšlenky a vydá se na cestu pravého spasení. Buďte požehnáni. To znělo přesvědčivě, nemyslíte? Ano, hlavně to, že všechny peníze se mají odevzdat jemu. I kdybych ovšem pochyboval, tak tohle mu věřím. Já nevím, skutečného spasitele bych si představoval přece jen jinak. Abych tak řekl, nějak jinak. Ono je to těžké. Hodně lidí se tváří jako spasitelé světa a některým z nich by člověk i uvěřil. Jenomže, co když spasitel světa vypadá úplně jinak? Teď jenom otázka, jak ho poznat. Ale já si přesto myslím, že když se necháme vést tou naší hvězdou, že ho poznáme, tak pojďte. Soustředili na naše poutníky a jak si nám unikalo to důležitější. My už víme,
co se děje v těch místech, kde spasitele světa rozhodně nenajdou. Ale co se děje v těch místech, kde jej nakonec najdou? Víte co? Opustíme je na chvíli a pojďme se podívat do těch krajin, odkud spasitel světa přijde. Třeba na břeh Galilejského jezera. To už je, panečku, jezero, co? Teda tomu říkám vodní plocha. Ale dost jsme se pokochali a teď se zase trošku soustředíme na lidi. Ale, koho pak to zrovna vidíme přicházet? Josefem. Ano, Marie. Je to ještě do toho Betléma hodně daleko. Ono se říká, že je v Izraeli odkudkoliv kamkoliv blízko, pokud se tam nemusíš dostat v určeném čase a bez peněz. Třeba se najde zase někdo solidní, kdo nás veze, jako včera. A vidíš, to byl zrovna kupec. Jeden by si řekl, ti myslí jen na majetek člověka v nouzi neví. A on zrovna zastaví a sám o sebe. I mezi nimi se najdou slyší. A co je to vůbec za nesmysl? Ten má cece někam na druhý konec světa, přes dvě provincie a... Kolik si to říká od kresu? Jo, holka, úřední nařízení je úřední nařízení. S tím není radno si zahrávat. Píšu, dostavte se, my se nedostavíme a máme vymalováno. Takhle nám tam vystaví daně, my to podepíšeme, totiž, že budeme platit víc a ještě víc, a potom se můžeme zase spokojeně trmácet domů. A kvůli tomu až do Betléma? To víš, to ten Šimon s beranem. Jaký Šimon s beranem? Já myslela, že tam čeká vůl a osel. Ti taky, a kolik jich tam je? Já jsem měl na mysli byrokracii s razítkem, abych to řekl spisovně. Podívej se, tady jsme u vody, tady si odpočneš, a potom nás třeba zase někdo svezne. A přes 15 u sebe možná taky někdo nechal. Závidím ti ten tvůj optimismus. Veselá mysl, půl zdraví. Jak údajně říkal i Daniel, já měl Bohem. A ty přece tu půlku zdraví potřebuješ. Jednu půlku ty a druhou to tvoje děťátko. Je, to my taky budeme mít doma bratříčko. A to my už máme. Heč, malého Ondře, jenomže to není žádný chlap. Pořádný peřinka, brečí a nedá se s ním vůbec hrát. Hele, Caparty, kde vy jste se tady vzali? My jsme odtud, já jsem Šimon a to je Lenku. Nejlepší kamoš. Až vyrosteme, tak budeme rybáři. A budeme mít tam velkou zí, a oni pořád budou jenom ryby, a budeme se čvakat ve vodičce, a jezdí na lodičce, a naši nám to nebudou zakazat, protože budeme velcí. Kluci, co tady zase tropíte za skopičiny? Obtěžovat lidi, to se dělá. Pán a paní jsou unavení, víte? Ale jen je nechte, vždyť jsou roztomilí, to jsou vaši. Ten menší, náš Jakub. Pěkný rošták, ale jsme rádi, že ho máme. To bude jednou dědic firmy. Jakub Zebedeus, rybářství v malém. No řekněte, nezní to krásně. Zebedeus, to je totiž po mně, abych se tak nějak představil. Těší mě. Josef, střešní konstrukce a práce ve dřevě na zadu. Tohle je moje žena. Marie, těší mě. No, a teď čekáme se ženou dalšího. Jestli to bude kluk. Pokud ano, to teprve bude znít. Bratři Zebedeovi, rybářství v malém. To by bylo logo, co? Na firmě je nejdůležitější logo. Předřete víru, to nemusí nikdo vědět. A posíte, máte už vydomlený na dnešek moc lepší? Ještě ne, ale hospod je v tomhle kraji dost. Někde se určitě najde místo pro dva. Co byste zbytečně utráceli, pojďte přespat k nám, bude veselo. My chlapi si popovídáme o podnikání a vy ženské. No, nepokutuji o tom, že vy si budete mít taky o čem povědět. Ženo, tady ti vedu pána a paní na přespání. Fajn lidi, to se pozná, žádní pobudové, neboj se. No jo, co mám zase s tebou dělat? Uklízeno není, vyprácení, ale když si aukrén potřežil jsi. No tak pojďte se u nás doma nevejde chlív. Tedy milost paní, tomu vy říkáte chlív, kdyby bylo všude takhle uklizeno. Víte, do Betléma je ještě daleko a já mám takovou obavu, abychom třeba někde opravdu nemuseli přespat ve chlevě. No vidíte, a takhle se aspoň nemusíte bát. To je od vás taky odvaha. Vydat se takhle sami, přes poušť, přes hory. To není odvaha, to je průšvih. Musíme se hlásit až v Betlémě na úřady. Sčítání domů, lidu a bytu. A jen kvůli tomu se musíme hlásit až na druhém konci státu Izraele. Úřední Šimu opět vesele zařítá. No tak to vás tady rýzčině lituju. Dělejte se ten pohodlý. A jak vy máte jistotu, že vás třeba nechceme okrást? Tak, to se prostě pozná.
Dobrý člověk se pozná. Často taky ne. To je lidi, co vypadají slušně a potom škoda mi. No jo, ale na tohle. Na to já mám intuici. A hned jak jsem vás viděl, něco mi řeklo. Řeklo mi, podívej se na tu chudívku mladou paní. To určitě nebudou jen tak nějací bezdomovci. A to je její děťátko, co se teprve narodí. Co když to bude někdo významný? Jeden nikdy neví, že? Jak jste to poznal? Jak říkám, moje intuice. Víte, nám bylo cosi, ale nic. Cosi předpověděno, jen to dořekni, když si to načala. A nebo sděleno, ano, to je výstižnější. Sděleno nám to bylo. A věřte tomu nebo ne, přímo andělem od Hospodina. A zajímavé na tom je, že každému samostatně, ne oběma současně. Víte, co si myslím? Že Bůh asi málo kdy oslovuje skupiny nebo davy. On se spíš obrací na každého samostatně. Ano, to bude. Tak vidíte, že moje neodolná intuice opět neselhala. Co? Mám se nevidí někdo významný? Ale to by ještě ten čas nemohl zařídit. Ženo, prosím tě, nech toho. On se ještě ani nenarodil a ty už bys chtěla, aby něco zařizoval. Ty jsi mužský, ty všichni tak nepraktický. Ty ženská, nemyslí na budoucnost. Tak do jiný ani má mysle. No jo, necháme toho. Tak se u nás dobře vyspěte a já nechci se dobře najeste, ať jste fit na tu vaši zítřejší cestu. Podívejte, vidíte tamhle tu hvězdu? To je dobré znamení, věřte mé intuici. Tak už pojďte. Děkujeme, to si přece vůbec ani nezasloužíme. Ale kdeže, rádo se stalo. Kdo ví, my se ještě potkáme. A když ne my, tak třeba ty naše děti. Střih musíme pouze představit a titulek pouze říct. Prostě to, co se odehrává teď, je o týden později. A že je tu nějak rušněji, jenom hlavní město v dohledu.
Masko, prosím tě, co to zase s tebou? Nic se nebylo, uvažuj. No jo, ty pořád uvažuj. A podívej se, jak máš zase rozházený hračku. Tak ty si je vrátí ze školy. Náhodou, lazaně chápi, víš, na rozdíl od tebe. No tak, děvčata, nechte toho. Za chvíli přijde... Lazar přijde ze školy. To právě proto. A abych všecko a Maška nic. Když mami, ona je Marta přehnaná bychlivka. Místo, aby se tak někdy zamyslela. Jo, Saša se zamýšlí. A Saši strávíš za ní všechno uklíza. Že se necíš ty. No tak, děvčata, nechte to. V Jeruzalémě se dělou hrozný věci. A vy se tady hádáte kvůli nesmyslu. Co? Jaký zase hrozný věci. Ale Martičko, co pak nevíš, že se tam pořád dělou hrozný věci. Jako kdybys už na to nebyla zvyklá. A potom se divíte, že mám o vás takový strach, děcka moje. Učebnička je Ferry, domovní prohlídka. Chcete něco? Vy se nemáte co ptát, od toho bereš mami, vaše doklady. Tady jsou naše rodné listy. Lazar, narozen 9. roce vlády. Nemáte toho zkrátka. Lazar by měl za chvíli přijít ze školy. Jenom aby, každý se mi lepší něco chystá v jakou lupárnu. Mám takový pocit, že jenom, že se ještě někdy uvidíme. Tak to vidíte, děcka moje. Paní, prosím vás, nemáte špetku soli? Ale jasně. Děkuji moc. No tě prst, kdo vám to tady takhle zřídil? Římani, domovní prohlídka. To se asi máme taky na co těšit. To bude nejspíš kvůli tomu, co se děje v Jeruzalémě. V Jeruzalémě se dělo pořád hrozný věci. V Jeruzalémě se vraždí. V Jeruzalémě se vždycky vraždilo. Tuším od někdy Jozuových dob. Pokud mě paměť neklame, tak ze starého Šalamuna se tam nevraždilo. A to kdo ví jestli. Vy děláte, jako kdybyste si na to ještě nezvykla. No jo, ale stejně. A nejvíc mám strach o ty lidi. O jaké lidi? Ale nějaký pán paní, ona chudinka, čekala děcko a jen se to narodit. A že prý, jak se dostanou do Betléma, že se musí hlásit. No jo, to je zase to jejich sčítání. Všude plno lidí a pak se divíme, že se s tom zmatku vraždí. A odkud přišli? No, až od někud z Nazareta. Dovedete si to představit, takovou dálku a v takovém terénu? Já povídám, nikam nechoďte, tady je teď hrozně nebezpečno, samá bojůvka, samí teroristi, ale kde pak oni? Oni, že povinnost je povinnost a do Betléma, že musí. A ještě ta paní něco povídala, že prý, aby se něco naplnilo, už přesně nevím. To máte někdo odvahu? To má, já jsem si tak na ně včera vzpomněla, jestli už tam jsou a jestli je někdo nepřepad a nezabil a vůbec. A pak jsem si na obloze všema takové divné velké hvězdy. To jak... Ale paní, nevěřte na pověry. Třeba se jim nestalo zrovna nic zlého. To musíte doufat. No právě ta hvězda. To jako by bylo dobré znamení, ne špatné. A takové je hodně dobré. Já vím, to jak tady pořád člověk žije ve strachu, tak už uvěří všemu. A víte, že vám možná rozumím? Vy chcete říct, taková nějaká naděje do těchto pochmurných končin, kde se to jen bije a řeže. A když ne zrovna dýko a kamenem, tak aspoň slovně, něco, co potřebuje tahle doba. Nemám pravdu? Je, paní, vy jste to řekla tak hezky. Ještě se večer podívat na hvězdy, vy určitě uvidíte. Thank you.
To jsem nečekal, že skončíme zrovna v Izraeli. Že ne? Nebezpečná zóna, sud s prachem. Ale ta hvězda nás sem přece neomylně dovedla. Člověk by za normálních okolností netušil, že odtud by mohl být spasitel. Jenomže, abych tak řekl, co když právě proto? Teď se ještě dostal do toho Betléma. No co? Zeptáme se povolaných. Není nic jednoduššího. Dobrý den. Vítejte v Izraeli, pánové. Gratuluji vám, že jste pro svoji dovolenou vybrali právě nás. Mírné klima, mírné ceny, přívětivé historické památky, bohatý folklor, přívětiví lidé a... Přívětiví lidé? Vždyť se tu pořád bojuje. Lokální botičky, to si nevšímejte. Přijete si navštívit nějaké středomořské letovisko nebo snad léčivé koupele v mrtvém moři. My bychom se potřebovali dostat do Betléma. Nedoporučuji. Navštívte raději Tedriadu. Plahé podneví, kouzelné výhledy na jezero, hotely všech cenových kategorií. Ne, my se potřebujeme dostat do Betléma. Do Betléma? A proč zrovna do Betléma? Máme tomu speciální důvody. A do Haify nechcete? Úchvatné pobřeží, stráně plné pomerančovníků. Ale my bychom se potřebovali dostat do Betléma. To by se z toho jeden, já jim nabízím hory doly a on nemám si do Betléma. To jsou kšefty tohleto, to aby to tu člověk rovnou zavalil. Tak nevím. No co? Tak se zeptáme někoho z místních. Třeba tamhle tipa. Myslíte, že to budou vědět? Ty jsou to jen obyčejní pastýři. Právě, že ti toho vědí někdy víc, než celé slavné turistické informace. Dobrý den, nevíte, jak se dostaneme do Betléma? Do Betléma, ale jistě, právě o tamtu jdem. A nejdete se náhodou také podívat? Děvče, pánové nemohou vědět, kdo se tam narodil. Pánové jsou cizinci. A kdo se tam prosím pěkně narodil? Víte, ono to bude znít divně. Spasitel světa se tam narodil. Tak přece. Vážně? Tak je to pravda. A jak vy to víte? Já mám ze starých spisů vyčteno. A to já naprosto exaktními metodami jsem doložil. A já tak nějak všeobecně, že? A nám představte si, nám se ukázal anděl. A takové divné světlo kolem toho bylo. My putujeme za hvězdou, také vydává divné světlo. A to světlo, to není jen tak, to má svůj význam. Když se nám v tak pochmurné době ukáže tak hodně nápadné světlo, to přece musí pochopit každý, nemám pravdu? Ano, máte. Dokonce i ve starých spisech to tak je. Lid, který chodí ve tmě, uvidí veliké světlo. Nějaký Izajáš to tady napsal. Doporučuji k přečtení. Tak to jsme rádi, že jsme potkali právě vás. Tak šťastnou cestu, pánové, tady už nemůžete netrefit. Šťastnou cestu. Promiňte, zaslechl jsem, že také cestujete do Betléma za narozeným spasitelem. Nebudu vám vadit, když vás předběhnu. To víte, o tom už se mluví i tam dole u nás na jezeře. I když nemůžu se dovolit sebou pozdržovat. Rybolov je náročná živnost, kromě toho rodina, znáte to. Času není na zbyt, ale spasitel je spasitel. Tady moje co nosu napřilepšeno, tak aby se to neskazilo. Ale prosím, jen jděte napřed. Není důležité, jak rychle se kdo ke spasiteli dostane. Hlavně, že se k němu vůbec dostane. Zda někdo našel spasitele dřív nebo později, hlavně, že ho našel. Dobrý den. Vy určitě jdete do Betléma za narozeným spasitelem. Nemám pravdu? Jdeme. A jak to víte? Klavní vědí všechno. A že taky vy? To mě, abych tak řekl, překvapuje. Víte, na mne se totiž v lidových Betlémech většinou jak si zapomněl. Tam najdete všechna řemesla, všechen kumš, jenom klauna ne. Oni si lidé o nepaměti představovali Vánoce sice radostné, ale tak přitom nějaké vážné. Co je to radost? Radost se smích. A kdo dělá smích, tak pošlete sami. Patří mezi betlémské figurky, nebo ne? To já taky nevedu dělat radost. Zase jinak, muzikou. A dovedu lidi taky rozplakat. Ne, takže bych jim něco provedl. To dokáže kde kdo. Já dovedu lidi dojmout. A to má stejnou váhu, jako rozesmát.
No však, mnohokrát jsem viděl někoho brčet smíchu. A že je narození spasitele veselé i vážné? Každé narození je zároveň velká radost i vážná věc. Tak co teprve spasitel? Zkrátka a dobře. Obaj jsme byl právě narozenému spasiteli světa. Udělat radost. Když ji děláme lidem, tak se sama sebou rozumí, že taky jemu ne. A kam jinam vy byste mohli jít, když také za ní. Každý klon je lhostejné. Jak žije, jde za ní. Tak se s vámi podělím a kousek té legrace. Až jsme u cíle. Tohle je Betlém. Tohle? Vždyť tu nic není. Hledáte něco, pánové? Hledáme spasitele světa. Ale pánové, já se obávám, že to tu nejste správně. Pravda. Náš malý Ježíšek má být skutečně spasitel světa. To nám bylo řečeno. A protože to bylo od Boha, je to určitě pravda. A také je pravda, že už to bylo víc lidí před vámi. Ale pánové, tady nic neuvidíte. Obyčejné mimino v plenkách a ještě v jakém přístřešku, jen se podívejte. Na slávu. Jen jestli jste neváženi tak dalekou cestu zbytečně. A vidíte, my si myslíme, že vůbec ne. Potkali jsme na cestách mnoha dobrodružství a lidi, kteří se sami považovali za spasitele světa. Třeba jakýsi manažer. Nebo nějaký marčalismus. Nebo ten mahaguru. Seznamte se, tohle je Marie. Já jsem Josef, Ježíšek z Písatu. Vidíte, my si tady takhle povídáme a ani jsme se navzájem nepředstavili. Já jsem Kašpar. Ale ne ten aviatus z Pardubic. Já jsem z Perzie a bádám ve starých spisech. Já jsem Melichar, také běžné české příjmení. Jenomže jsem chaldec. Astronomie, astrofyzika, exaktní vědy, prosím. Baltazar jménome. Já pocházím z médií a pracuji v médiích. Tedy, obyčejně to říkám aramejsky, takže to není zdaleka takový vtip. Tady jsem tomu malému s dovolením něco přinesl. Kus zlata, kdybyste se neurazili. Já jsem mu přinesl kadidlo, naše běžná česká specialita. A já mirhu. A už se těším, jak budou budoucí generace zkoumat, co to vlastně bylo. To jste vůbec nemuseli. Hlavní je, že jste došli. Že vy jste se dali za tou hvězdou. Hvězda je světlo. A kdo se nechá vést, ten ke spasiteli dojde. I když to třeba trvá. I když se třeba trochu let debloudí. Vidíte, říkal jsem to, že to dopadne dobře. Inu, kdo hledá, nalézá. A kdo tluče, tomu bude otevřeno. Tak už znáte celý příběh. A když ne celý, tak to hlavní snad ano. No, i když aj ono toho hlavního je víc. Namítnete možná, že ve skutečnosti to takhle nebylo. Máte pravdu, nebylo to tak. Ale co pak je důležité, jak to bylo? Důležité není, jak to bylo, ale že to bylo. To ani ne je tak důležité. Důležité ani není, že to bylo. Důležité je, že to je.